Co mají společného nejkrásnější žena planety, dokument Čmejdi o nekalých prodejních praktikách seniorům a společenská hra Konečně doma? Odpověď jsme nalezli v Paláci knih Luxor, kde se konal křest nové společenské hry Konečně doma za účasti Miss Vero Taťány Kuchařové a autorky hry Michaely Novákové. Takže ta hra vznikla, protože já jsem se vlastně inspirovala svými prarodičima, kteří si nechali opakovaně podvést na předváděcí akci. A vlastně já jsem se v rámci svých předmětů na škole pro ně snažila vymyslet něco, abych jako tomu zamezila, aby se to už neopakovalo. My jsme s nadací samozřejmě sledovali první díl a sledovali jsme s nadšením, jak reagovala veřejnost na ten dokument. I vlastně díky tomu jsme se spojili a podpořili jsme druhý díl Fenomén Čmejdi, protože nadace Krása pomoci se stala koproducenty, takže jsme se na to podívali i tímhle způsobem. No a potom, když se mi dostala ta hra do ruky, tak mě to přišlo jako naprosto úžasný nápad, který jsem měla za to, že prostě stojí za to, aby šel dál. Takže jsem moc ráda, že společnost byla parta, tímto jim moc děkuju, že hru vyrobila, protože je to takový úžasný dárek, je to vzdělávací věc, která opravdu může pomoci zabránit tady těm věcem, které se děly. A chtěla bych všem poděkovat, protože my jsme jenom posunuli tady ten nápad trošičku výš, ale ti hlavní aktéři se tady vedle mě. Stolní hra Konečně doma je určena pro 2 až 5 hráčů. Cílem je projít celý okruh a ve spolupráci s ostatními hráči se dostat z předváděcí akce bez újmy zpátky domů. Předtím je ovšem nezbytné zdolat nástrahy ve formě označených políček, kde čekají karty představující události příběhu s otázkou, kterou je nutné zodpovědět. Hráči se tak postupně seznamují s reálnými situacemi, do kterých se mohou na předváděcích akcích dostat, a společně se zamýšlejí nad možnými důsledky. Role kmotér se ujali režisérka dokumentu Šmejdi Sylvie Dymáková a producentka Hana Třeštíková. Nápad natočit dokument Šmejdi vlastně nebyl plánovaný. On se dostavil úplně sám od sebe na základě toho, že moje babička jezdila na tyhle akce, dávala mi nádobí, které tam zakoupila. Já jsem ho nechtěla a pořád jsem si kladla otázku, proč tam babička jezdí. A protože jsem novinářka, tak samozřejmě zvědavost byla silnější, tak jsem jela na jednu takovou akci s ní, měla jsem sebou skrytou kameru, následovaly další a další akce a já jsem byla opravdu zděšená z toho, co jsem tam zažila. A proto jsem se rozhodla udělat osvětový film, který by právě ukázal seniorům, čeho jsou součástí a že jsou vlastně oběťmi. Mě oslovila společnost Aerofilms, že je oslovila Sylvie Dymáková s tématem o předváděcích akcích, že dělá dokument a vlastně otázka byla, jestli bych se chtěla zapojit, jestli bych chtěla na tom spolupracovat. Já jsem neváhala, hned jsem tušila, že je to téma, který mě zajímá, který bych chtěla produkovat, takže jsme rozjeli spolupráci, která trvala, nebo trvá vlastně doteďka už skoro 2 roky. A vznikl film Šmejdi, který byl vlastně měl fenomenální úspěch jak v kinech, tak v televizi a rozpoutal celou společenskou diskuzi na téma předváděcí akce a seniori. Pak to pokračovalo další spoluprácí, tentokrát s nadací Taťány Kuchařové na filmu Fenomén Šmejdi. To bylo vlastně pokračování o tom, co se stalo po uvedení velkých šmejdů do kin a do televize. A tato spolupráce s Taťánou Kuchařovou vlastně pokračovala kromě filmu Fenoménu Šmejdi, vyústila i dneska do křtu hry, stolní hry, spíš vlastně dá se říct pro celou rodinu, která se jmenuje Konečně doma. Část z prodejní ceny plyne do nadace Taťány Kuchařové, která se jmenuje Krása pomoci. Ta se od svého založení v roce 2008 soustředí na projekty, které pomáhají seniorům žít doma a zároveň zamezují jejich vyloučení ze společnosti. Doufám, že hra se bude líbit a že udělá hodně radosti lidem na Vánoce.